Spartané v pondělí v podvečer absolvovali poslední předzápasový trénink a když do Chimky arény dorazili, nic nenasvědčovalo tomu, že by vše nemělo proběhnout jako obvykle. Hráči si vyzkoušeli trávník, jenže než se stačili převléci do tréninkového oblečení, oblohu zahalila mračna a spustil se silný déšť. Bouřka nakonec dokonce trénink přerušila a hráči se po čtvrt hodině museli znovu vrátit do kabin. Trénink nakonec ale přeci jen Spartané absolvovali kompletní. Věřme, že v úterý na trávníku přivítá o něco přívětivější počasí.